Dobrý den, nacházíme se v malebné krajině na Vysočině, a to konkrétně v obci Smilov. Velkorysý rodinný dům 5 + KK o velikosti 260 m2 zaručí dostatek prostoru i pro náročnou rodinu. Prostorný obývací pokoj nabídne kromě krbu dřevěná okna z trojskly, která zaručí dostatek světla. V domě jsou nadstandardní prvky, jako jsou kvalitní dubové dveře a také schodiště. Dále v přízemí naleznete pracovnu, kterou je možné rozdělit a změnit tak dispozici na 6 + KK. Nechybí zde také 2 koupelny, jedna se sprchovým koutem a druhá s rohovou vanou. V druhém patře naleznete 3 prostorné pokoje, každý s vlastní šatnou a přístupem na terasu. Najdete zde také garážové a venkovní stání, vinný sklípek a tepelné čerpadlo. Pokud by vám i tento pozemek nestačil, pak je tady možnost dokoupení další stavební parcely o velikosti 1483 m2. Románek a partneři. Reality, domov, důvěra.